Tak a pokračujeme zase. Black Mesa, teď už je to asi pátá epizoda, jestli se nepletu. A jsou tady ty laboratoře, kde jsem to minulé ukončil, protože tohle je zase takový další bloudění. No, jdeme se na to podívat, kudy kam. Ale vím, že tuto část prostě nemám rád. Ono celkově ten Half-Life je, že takovej, ty vole, co tady je. No, hlavně ho pustit ven, že jo. Tak všechno proklikáme, uvidíme. Velký červený tlačítko. Je takhle, aha. To střílí ty, ne? Taky ty brouky, jo? On tady pak bude ta zbraň na to vlastně i, myslím. Ale jak se tam dostanu, sakra? Nevím. Jako víc se tam určitě pak půjde, ale... Tohle taky nikam nepovede, jasný. Ale co tady... Já už se strašně moc těším na ten Xen. Tady ho fakt udělali strašně dobře, protože... Pokud znáte původního Half-Life'a, tak jako, tam ten Xen byl takovej, jako, no jasně, úplně jiná lokace, ale jako nebylo to ono. A tady ho fakt vytunili úplně k dokonalosti. Tak co pa se tady stane? Ajajaj. Ultimátní likvidace, jo. Tady je ten Xen opravdu tak typuju, že to bude tak na 2, 3, 4 epizody určitě. To je fakt strašně dlouhá část hry, jo. Dost povedená. Hlavně protože si to úplně oni vymysleli celý odznovu, jako jasně, jsou tam některé části, které byly i v tom původním Xenu, jo, takže zabití Gonarchy a podobně, to tam všechno je, ale zároveň to pěkně natáhli a jako musím říct, že k dobrýmu. Ale nebudu zbytečně prozrazovat dopředu, to všechno uvidíte, pokud se na to koukáte. Jo, to je bludiště tohle. Jak zkoušel jsem toho nového Alan Wakea. Možná bych to tu i dal. Je to taková příběhovka, že jo, trošku hororový, jestli to říct tak. Což byl ten původní, ale prý jsou to hlavně samý lékavky. To se mi úplně nelíbí teda. Co ty tam kecáš, ty vole? Maybe with the both of us looking, we can track them down and get them to let us out of here. Tak už všechno. Já myslím, že mi doprovodí aspoň. No, další lokace. Takže v této lokaci se vlastně neudělalo nic. To je pěkný. A už se načítá další.
Ajajajajaj. Tak moment. A tyhle zmrdy si vezmu. Neřekli ani b. Jsou v prdeli. Aj. Mr. Sniper. Kdy určitě, hele, bršina, super. Tady se pak nějak dostaneme z těch laboratoří ven, ale... Já už si to úplně nevybavuju. Kde samý mrtvoli. To je zvláštní, co pa se tady asi mohlo stát? Ty vole, napakovaná brokovnice, paráda. Ale myslím, že maximum munice. Těch 60 nábojů. Wow. Fony, no jasně, místo Sony fony. A to už někde bylo, myslím. Nebo někde bylo možná pony, ale... Další testovací blbost. Čekat, co se tam stane? To zavřelo ty dveře, že to byl asi nějaký Armageddon na MZácích, ne? Tak to bylo celkem nic moc. Hele, ty nějaký schéma, co to je? To je jedno. Neřešíme a rašujeme. Hele. Kurva. A další buzerant. Kde je? Kde se spavl? Jo, aha, to byl jenom krabík. Nazdár. Ty, on dostal tu dvojitou, protože ta brokovnice, a to jste se asi všimli, ne? I když to neznáte, že prostě tam je jeden mod na, ty vole. Jeden mod na jeden výstřel, další mod na... To je tu ta bluzna. To se zabíjí hodně blbě. Aha, tak on se zabíjí dobře. Co si myslíš, že se zabíjí blbě? To už to nějak zapomínám, jak ten Half-Life je těžký nebo lehký. Já si pamatuju, že ve stejné době, kdy jsem to hrál poprvé, tak mi to přišlo strašně těžký, tyjo. To byla v podstatě nedohratelná hra skoro. A teďka to je takový úplně piece of cake. Je, hele, automatický operační stůl. Ale spíš pitvá, bych řekl. Tak tohle je docela chutné. Někdo tady asi rozhodl džem. Jo, jak to může mít takhle dlouhý loadingy? Se tady v podstatě nic nenačítá. Je to na SSDčku. Dělej, jo. Tady se musí zapínat nějaký tyhle ty blbosti. Ale tak tomu Jiří musím přivést. Ne, nemusím, aha, dobrý.
Dobíjej, dobíjej. Jak je poflusanej, to je hezký. Tady se bude nějak přepínat tohle, to vím. Nebo ne? Počkej, počkej, počkej. Já si musím nějak otevřít tyhle ty vrata. A tady nějaký ovládací ten, pičus. Kurva. Já jsem nasranej. Nic, tak zatím to vynechám. Jo, tady odce se nemusí pustit, aha. A nějak budete říct. Ne, to je zase jiný, aha. No nic, já to pak kápnu. Hele, tohle je taky takový easter egg, to je vlastně, že jo, snímek z editoru, jestli se nepletu. Tyvo, to je zase repráků, je to do prdele. To je tady jak na nějaký zasraný technoparty. Tak, já jsem to všechno se musí přivést, jestli se nepletu, ne? Nebo ne? Jo, takhle. Takže zbývá poslední paprsek. Tady už jsem byl. Tady jsou ty blbý repráky, tady taky se zaplí, tady nic není. Jo, tady to pak nějak půjde, jo, chápu. A ještě musím přivést další paprsky. Takže moment, tadyhle ještě odsaď by něco mohlo jít, ne? Oh, hele. Konečně mám taky laserovou zbraň i já. Tohle je docela dobrá zbraň. Ale moc munice tady do ní nedali. Počkej, počkej, tady to vede takhle. Tadyhle. Kudy sakra? Ty vole. Já zabloudím i v místnostech, kde se zabloudit nedá. Tady je jedno, to je ono. Jak to funguje? Tak bylo to zapojen, takže já bych to logicky odpojil, že jo? Tak fire. Hezky. To je, nespalí si Gordon prdel, když s tím proleze. No dobrý, to je v pohodě. Kam dál, tyjo? No tadyhle, je šikmina. Šikmina, tak odborně řečeno, tyjo. Hele. Jsou nějaký spalovny tady.
a fellow scientist. Oh, thank God. Ty, to je zase ta šílená ženská, co se na začátku smála jak blbá. We all have retinal scanner access. If you escort us to the lobby, we can finally get out of this damn lab. Yes, but you'll have to shut down the surgical unit first. Chirurgickou jednotku, co jsem to říkal? I'm afraid he never made it back. Chceš utěšit? No nic, jdeme tam, tyjo. Vypneme tu pičovinu. Vidíte, tam je prostě jenom tlačítko, ne, tyjo, jako co s tím tady nadělají. A je to. Yes, fantastic. This way. Díky, Foreste. Já už taky chci z tohohle pekla ven. Nesnáším tyhle ty zasrané interiéry. Aspoň jsem si ty lokace spletl, tohle není to, co jsem myslel. Pak je tam ještě taková laboratoř, kde se plave takovýma tunelama. A to je teprve peklo. Gordon, you don't mind taking a look, do you? We'll stay here for a moment. Díky za důvěru, vy. Srabové. A do prdele. Teďka přebíjej. A života mám dost. Neser, ale. Aha. No to jsem nechtěl, jsem chtěl tohle a to je jedno. Já jsem jako amatér. Tak je ostrý. A nic. Brodkovice řeší všechny problémy. Ne, před... On nemá munici na bytu. Odkud zase? Tamhle. Tak už je klid. Počkejte vy kokotí, já se nabiju ty štíty. Proto jsem se tady nechal, že jo. Oni by mi zdrhli a... Ale tak. A můžeme zase pokračovat. Ty vole, další štít. Tak oni tady počítali s tím fajchtem, že jo? Já jsem si tam vychcaně nechal ještě tam ten štít. Je to ještě nějaká lékárna aspoň? To je jedno. Tak, dokecejte a puste mi ven. Now, don't go running pell-mell into this bloody war zone. Even with that suit, the odds are stacked against you. If you simply stay out of sight and listen to me, you may just live to see the Lambda Labs. Tak to bude. Gordon. Jej. Oni vás postřílejí, když jsem plze tak debilové. Heh.
Jak si myslej? Třeba další debil? Radši přebiju. Tak, co tam máme dál? To jsou všichni mrtví, Dave? Dobře. Nein. Co zase tohle, ty vole? Odkuď? Jo. A to je střílná. No, super. A ty tady dávali dost často tyhle ty automatický střílny. Ještě na taky místa. Aby to schválně hráče překvapilo. Aj. Aj to říkám, ty vole. Ono se pak vyplatí, jak je to všechno prolutit, protože tam většinou jsou nějaký štíty, munice. Nevidím, já mám skoro 100-100. By mohlo stačit. A má se radši quick save, když to vůbec nevyužívám skoro. Jasně, ty vole, jděte do hajzlu. Fakt, že jo. A já to tady proběhnu, ty vás ještě nebudu srát. Taký buzerem ti zastřílnou. Vydá. Ten přechodový tunel. Tak to se... Ale... Říkal ti, nikdy nechoď kolem barjerů, který jsou nabarven na červeno. Tohle je důvod. Ty vole, těch je. To je buzerandů. Kretení vole, takže se nemůžete trefit. Jo, on tam má granátomet. Buzerand. Já se netrefím taky, tyjo. Ty vole, co to? Jsem fakt úplně totální kokot, tyjo, no teď. On to má nějaký zpuždění, tyjo, taky ta stříd, no to nevystřelí úplně hned, tyjo. Taký fakt divný. Jo, hetka. A na hetky je tady jiný expert. Já jsem proti tomu žabař. Tady si to uložím, protože tady čekám pěknou sviňárnu. Možná mám ještě tyhle ty snipovací, no nemám ty, jestli to vyplývám tam, kde to úplně nepotřebuju. A tady budu v piči. Jo, tak to je hezký. To je přesně ono, ty vole. Úplně ty vole se mnou to hra se vymrdal, ty vole. No, ještě mám tohle. To je hudba jak z nějakého Unreala, tyjo, normálně. Ty vole. To je zase nějaká i... Aha, teď já můžu střílet před stopy, ty vole. Tohle má přece rozumnou fyziku. Jo, ale ne přes tu příčku, co? No tady have suit.
No jasně, ty jo. 100, ty jo. Užívej si to, ty máš to jenom na chvilku. Tak to, no jasně, 99, to jsou buzerandí, ty vole. Hop, hop, pojď, ty vole. Ty, jak se ta hudba hned změní ještě. Teďka je to jak ze Sirius Sama zase. Dělej. Cože, on vydrží? Já jsem tak nějaký pistolní kit, ty jo. Kolik těch buzen tam ještě bude? No, teď to přebíjej, ty vole. A dobrý, ty jo. Máme ukládačku. No, to se mi vůbec nelíbí, ty vole. Počkat. No to tady je to od těch štítů. Co to? Jo, to bude tímhle hala. Nebo taky ne. A to tady bude jiný trik, hele. Jo. Ale je to k zemi. Spadne nebo nespadne? Ne, oni to deltujou, aha. Dobrý, tak já se opakuju a pokročím dále. Hele, 100. Teď ještě nějaký ty, jo. Vesty. No už tady asi nic nebude. Tak dobrá, kam dál? Tam to určitě nevedem. Ježiš, to je dobrý drink. Aha. No jo, jasně, chápu. Naskriptovaná sračka. Ty vole, zase nějaká sračka. Tyhle rybičku jsem jednou zabíjel, ne? Co, ještě není mrtvý? Jo, tam ještě jedna, aha. Tak teďka kudy kam? Ej, se nějak lezlo na tyhle ty blbosti, ne? Se otevřeli ty stavidla, tak ono asi ani nám nejde jít, že jo? Tak tady je úplně hůl. Ne, není. Tak teďka to druhý, ne? No, nebo se nechám vyflusnout, co? Prostě takhle. A muck, ty vole.
A loading typu, hele. Ne, dobrý. Tak už ten bude až potom. Jo, takovouhle grafiku to v původním Half-Lifeu nemělo teda. Tam byla voda vyloženě odporná. Jako vy ho možná můžete znát z toho, ze Steamu, jo. A ta Steamová verze, co běží na Source Engine, už je výrazně, nebo ne výrazně, ale je o něco hezčí, ale hlavně voda je tam hezčí, ale ten původní Half-Life to byla taková hnusná hnědá břečka. Absolutně bez odrazů. Koukat se na to byl fakt hnus. Tyvo, to zase budou nějaký interiéry, už ne. To jsme si ty exteriéry moc dlouho neužili teda. Se krabící. A samozřejmě nic tady nebude. No, tam nevylezu. Ano, samozřejmě, pokud se ptáte, tak odpověď vám za vás. Half-Life 2 pak bude následovat. To je taková hra, kterou ani já moc často na tom YouTube neviděl, tak jsem si říkal prostě, proč to nezahrát. Half-Life sérii. A teď mě zajímá, jak otevřu tyhle ty skurvení dveře teda. Bomba, ty tady vylezu po žebříku, pak se sem nedostanu nikam. No, to je tudy. Aha. Dobré. Divné, ale v pohodě. Tyhle zase repráky, kurva. A tady nemají tak dobrý zvuk. Vede někam už. End of road. Počkej, tak já se ještě podívám tady, tyjo. Je to smrdí s nemá secret placem. Teď to říkám. Já na to mám prostě čuch. Nebo čich, nebo jak se to říká. Tak po jedno. Čeština hadr. Já mám plno dobrokny, jo. Tak jste to měli říct hned. Jak najít, když mám stovku? Tyhle zase buzeranti vojenský. Jeden dole. Frag out, frag out. Do krytu a zase na ně.
Řídí se na nás. Tam vzal jsi ten poslední, tady ještě jeden byl, ne? Někde. On je dole. Když na to koukám, tak si všímám, že některý meše si půjčili normálně z Half-Life 2. Nic, jedno. Tlačítko se musí vždycky zmáčknout. Jo, to otvírá tamhle tu bránu, no vidíš. A tohle jsem ještě nepoužil, sakra. Pak to máš je tenhle ten rozmrdávací režim, jo. Ajajaj, mines. No dáme save. To bude jistota. Ať se jim můžu běhat tak úplně kokot. Hele, oni ty miny jsou i vidět. To je dobrý. To je skoro nejkrabík, ne? Tak bude skákat mezi minama. Tyba, to je debil, to je debil. Když ty miny neodpálím já, tak ty debilní kraby. Jak to tam jenom bouchá? Jump everybody. Ty vole, počkej. On to přežil, ten blb. Tak, teď je o to, jestli mám skočit tam. Nebo to poklopu, a vidím to spíš na ten poklop. No, vidím. Na mě jsou nějaký mini krátký a šup dolů do další lokace. To je ten mé rush tohle. Bych to mohl hrát jako speedrun pomalu. Kdybych ty laboratoře býval udělal minulem, což ta minulá epizoda je taky strašně krátká, ale já jsem si to s něčím splet, no, takže... Tady ta epizoda pak by mohla být jenom tato ta poušť, jak to tak vidím. A to je jedno. Jo, tady to vypadá líp vodost než v Half-Life jedničce. Já nevím, jestli si to pamatujete, ale tady byla taková hnusná rozmazaná textura jenom. Která měla simulovat jako výhled ze skály, jo, ale... Teď je otázka, kudy se odsa dostanu, takže F6 a jdeme. Baterku už můžu vypnout. Jo, tam je střílna. Tak moment. Aha, já ji zničil. Jako ta muzika je tady fakt luxusní, to se musí nechat. Ty vole, tamhle jsou nějaký buzny, ne? A bíhat, to se vsadím. No tak tamhle jsou buzmy. Ty vole. A kurva, netrefil.
Já to už vidím, že to minu. Ne, neminul. Dobrý. This is my lucky day. Typuju, že po té rouře. Ty dveře nešly otevřít? Ale to je to obrácený dveře. Takže tu dima. Nebo tu dma, jak se říká. Tak nějaká zkomulení na tu dma bych... A tu dima bych řekl, to tu dma. Varování. Jo, rakety, ještě by to chtělo dát ten raketomet jako. Ale jak se říká, co není může být, takže určitě tady někde raketomet kurva bude. A zase zasraný vojácí samozřejmě. Ty pičo, vole. Vev se aspoň. Ty vole. Ale mám, nemám munici. Pičo, vole. Vrata. Tady už je kurva ten raketomet nějaký. Tady už je amo, a ty raketomet žádný. Nebo už ho mám, a jenom jsem se nepodělal. Nemám. Pěkně. 100 zase. Dokud je to příležitost, tak si ji musím vychutnat. A jedá raketomet. Takže čekám teďka zase nálož sraček do ksichtu. Určím je pod 4. Tak. Já to je ten samej buzerant, jak jsem ho poškodil. Zajímalo mě, kolik vydrží jako jo. Tyhle to je nezničitelná helikoptera normálně, ne? No dobře. Kurva. Padá kamení. Tam se jumpíky, co? To je tady, no prdele. Kurva. Už jsem málem mačkal F6, jo. To by byl hodně slušný fail. Tak. Spáně, hop. Ty vole, Mario. Oh yeah.
se stalo? Počkej, tam se někdo tam něco bouchlo, já to neviděl. Kurva. Jau. Bolí, bolí. A konečně mám dost nábojů do té brokovnice, skurvený. Já tohle třeba asi vypůjčili z toho, bych řekl. Z Alfa 2, tyhle ten meštý trubky. Ale zase, že jo, komu by to vadilo. On to víceméně, že jo, to vlastně to postane na tom engineu. A je to víceméně jako takový mod toho Half-Life. Třeba. Kouká se na to fakt líp, než na toho původního Alfa. Tyba, co to jsem ty buzanti házejí? Něco, začí rychle skálu ven. Tohle bude bolestivý. Jasně, mluvit. Ty vlastně, ještě tank na mě, ty, když je to jenom Gordon Freeman. Se posrali, ne? Ty krávo. No, tak ale tohle se jako, počkej, to se řeší asi určitě nějak jinak, no tady, chápu. Ta hra tam má nějaký řešení, typu, tam je někde střídalo, načti se, ty vole. Takže trošku opatrně. Žibě raketomet? Já fakt nevím. Fakt nevím, přiznám se. Já zkusím to jinudy. Když to jde tam tudy, bude to tudma. To je čurák. No já jsem ještě granát. Ne. Dobrý, ale takže, A on se tady ještě sejflo takhle, jo. Bych jako nemohl pryč. No dobré, ale, jako, kudy? Tady jsem zaslušně v pasti, ne? Jo, rychle dolů. Těch už je tohle ta situace, má řešení takový. Já ani nevím, jaký by mohl být řešení. Teď se nějak propížet prostě, ne, kolem toho tanku. Hele, ještě mám nějaký život, dám si F6 a uvidím, kde vylezu. Ty vole, jo, to je ono. Tady raketomet, hele, to zkusit s těma raketama. Ukládačka a pod ty buzeranty jeden. Hele. A to víš, ty jo. Ah, jaký byl. On to přišel. O, tak, to je dobrý. Tamhle vidím lékárnu.
Paráda. Jako jo, ten původní Half-Life nebyl úplně nejjednodušší. Ještě starý dobrý časy, no. Když se hry nedělaly super easy. Tak, co z toho bude tady, ale? Tak kam já se musím dostat, jo? Proč tady vlastně jsem v nějaký skurvený garáži? Mhm. Počkej. Kam tohle vede? Já bych si typoval, že tam musím se nějak dostat, ale kudy ty vole? Počkej, jasně, chápu. Tohle si sundám. Tak to vlezu a se to zapnu. Pak tady takový mariovský styl, ne, jump. No, dobrý. Ještě jednou. A sem nahoru. Mario. Teďka to úplně neklapne, ale. To nebude ono. To jako nejvíc bych si typoval ty dveře, ne? Ty, tady se střelím zámek, ty, nakonec s tím nejde jít, jo. Kurva? Tady ještě jiná cesta, no ty vole. Ne, počkej, tudy jsem při... Ne, dobrý, už to vím. Další skurvený tank, jo. Nevěděl. Bylo to jenom na dvě rány. Jsem bez granátů. A tě freak out. Nějaký tlačítka, všechno zmáčknou, co jde. A loading, jo, ono se tím, jasně, chápu, mi se zavřely ty dveře. No, to by zase mohla i další lokace, ne? Nebo ne? No, hlavně tam slyšel se slušný bordel. No to bylo, to si až prděl. Se Achtung Minen. Já tady budu pobíhat v minovém poli jak nějaký kokot, ne? Tady děláte si ze mě prdel. Musí být takhle zastaně zaminovaný. Moje lékárna, ty máš smůlu. Najdi si svojí. Sniper. Vidím to na raketome takhle, do toho sniper. To vidíš ty. Já jsem mohl použít i granáty, co? Těm bych se netrefil. Tak se zastraním mě. Hledání min. Víš? A už mě to nebaví. Je kurva, ale počkej, mi dávají docela slušný damage, co?
Aktivuje se nějaký debilní sniper. Odkud jo tamhle? OK, baby. Jedna raketa. A jaký byl? A dokonce jsem dolítil to torzo. Tak, to je dobré. Jo, na tohle nemůžu. Tak jak tohle vyřešíme? No tam je vypínač. Ale se hezky dovnitř. Co ty tady? No jasně, furt tady ještě mluví o nějakém Lambda komplexu, tak konečně sem ten Lambda komplex dejte. Take one look through that door and you'll see what I mean. I'm going to wait out the catastrophe in here. If you intend to go on, then I beg of you, for all our sake, proceed with extreme caution. Extreme caution. Počkej, já myslím, že tady se to odpálí, tak to celý vybouchne. Že tady... Jo, to bude fail, ne? Takhle. Jo, jo, dobrý. No, chápu. Měl jsem si to potřeba vyzkoušet, jestli je to ten blbej úsek. No, a já bych to viděl, takže tohle si dáme už příště, protože tohle s tímhle se už fakt srát nechci. Takže děkuji za sledování a pokračování týhletý megasračky uvidíte příště, protože tohle je asi nejdebilnější část celé hry. Takže zatím nazdar.